Dlouho očekávaný pár 2 je tu a Monty je borec. Jako vždy napapaná Gabča, šťastná Gabča. A jako mrkejte na tohle girl boss, ta ví, co dělá. A když už dospěláci vědí, kde mají stát a co mají dělat, je potřeba to říct i dětem, rukama i nohama, koukám. Jenom jsem se chtěla pochlubit, jak jsme vyřešili to, že cesta od stodoly k oltáři je nějakých 150 metrů, takže naše komunikace probíhala přes sluchátka, protože nevěsta měla přesně na sekundy nastopované písničky, jak mají lidi vycházet. Takže já jsem byla u DJ a říkám teď. A komunikovali jsme jako úplně nějaký agenti. Vždycky se na svatbě někdo najde, tentokrát Gabča. Tak jo, jdem nahánět lidi na focení. A toto je výraz čistého zoufalství, když nemůžeš najít lidi už 20 minut. Pošemrat ženicha na bradě a jdeme stavět Champagne Tower. Jak můžete vidět, bránili jsme jí vlastním tělem a až do konce tekla krev, ale stálo to za to. Podívejte na ty šťastný výrazy a tu radost. A tohle bylo naše celodenní dobrodružství, takže teď už jenom přesocializovaná cesta domů.